Takže servus lidi, já vás vítám u druhého videa z veletrhu IVAR 2022. V tomto videu se podíváme na českého výrobce, konkrétně na EPS Airsoft. EPS Airsoft je firma, která začala s výrobou a inovací jednotlivých dílů do airsoftových zbraní a postupně došla až k produkci vlastních kompletních zbraní. Já už jsem dříve s EPS Airsoft spolupracoval, měl jsem od nich jedno jejich AEGčko na gameplay i recenzi, obě videa najdete na kanále nebo vpravo nahoře v kartě. Na tomto veletrhu představovali jejich zbrusu nové EPSní parky, což byla žhavá novinka a další novinkou byla také první EPSní odstřelovací puška. Více o těchto zbraních a dalším příslušenství mi představil právě jeden člen EPSního týmu. Žhavá novinka letošní IVY je EPSní parka. Asi jste si možná všimli, že vylezly nové parky od Delta Armory, který získalo licenci od Programsu na par MK3 nově, kterou ICS-ko ztratilo asi před 3 rokama nebo 4. My jsme se rozhodli, že teda tuto parku vezmeme a uděláme z ní zase EPSní parku a rozhodli jsme se, že ji vydáme i včetně tohohle předpažby, který je z ostrý sportovní verze pro IPSCčko. Tato parka bude fakt jako deluxe edice, to znamená, bude mi vydávat pravděpodobně pouze v levelu generál, což je ten nejvyšší level. To znamená, že nebude levná. Na druhou stranu bude to jako naprosto luxusní puška, protože to tělo je obráběný hliník, předpažby je zvostrý, to znamená, jako bytelnější pušku jen tak na trhu asi neseženete. Co se týče vnitřnosti, asi nemá cenu, abych se zbytečně, abych zabíhal do detailů, je tam prostě... Jsou tam top vnitřnosti, co vlastně můžu jako na toho vůbec sehnat. Tady je vidět ještě druhá verze s kratší hlavní, tohle je, jestli se nepletu, 10 palců hlaveň, která má kratší předpažbí a nemá to horní odlehčení, je to teda vlastně jako military verze. Ještě uvidíme, v jakých iteracích je budeme konkrétně vydávat. Nicméně bude možnost dělat na zakázku i ceracoating v jakýkoliv barvě, kompletně jak těla, tak předpažbí. Další novinkou, která přijde na trh během několika týdnů, jsou EPSní snajperky. Začínáme touhle Delta Armory M40, která bude stavěná v podstatě na 3 džauly, ale není problém tu pušku modifikovat na 2,5 džaulu nebo třeba klidně na 3,5 džaulu podle přání zákazníka. Vevnitř budou zase nejlepší díly, co jsme mohli sehnat, to znamená spoušťák bude od Springer Custom, teď tam konkrétně je základní spoušťák, aby vás nemátalo ta barovatý spouště. Hlaveň Crazy Jetka, modifikovaná základní komora a novinka vevnitř bude válec s kompletníma vnitřníma dílama naší výroby. Takže vlastně tím jsem právě prozradil, že začneme i s výrobou vnitřních dílů pro snajperky. Co na tomhle pušce bude moc hezký, že ji dostanete v balení rovnou i s funkčním tlumičem, který tady takom teda nemáme, ale dostanete ji včetně tlumiče, včetně přechodky na tlumič, takže dostanete velmi přesnou zbraň, která bude absolutně tichá. Tady vidíte nějaký průřez produkcí dílů pro elektriky, který už vyrábíme víc než 5 let. Vzali jsme sem jenom takový ty největší pecky, což jsou hlavy válce, trysky, hlavy pístu, různý sorbopedy a dorazy, komory pro M240 a podobně. Samozřejmě děláme i custom upgrade, to znamená, nejsme jenom výrobce dílů, ale jsme i custom dílna. Najdete nás jako EPS Custom Works, ale tady vystavujeme jako výrobce, to znamená EPS Airsoft. Další letošní novinka je třetí iterace vnitřku pro tlumič, kde jsme zdokonalili to, aby u manuálních pušek nebo určitých typů HPA pušek nedocházelo k vymačkávání těch inzertů. To znamená, přidali jsme tam ještě vnitřní vložky z 3D tisku. Jinak ty tlumiče jsou pořád stejně efektivní a víceméně ze stejného materiálu. Je to akustická pěna. Přepážky jsou udělané z PVC gumy. Jo? Ty tlumiče dokážeme dělat i v custom rozměrech, to znamená, stačí se vozovat, když máte nějaký speciální tlumič, do jakého průměru ty vložky neděláme, jenom to prostě trvá. Někdy to může trvat i měsíc nebo dva. Dlouho už vyvíjeme taky karbonový tlumiče. Tady je ukázka, jakého jako finálního leštění jsme schopni dosáhnout. A tady je vlastně momentálně jediný funkční prototyp toho tlumiče. Ten tlumič je hlavně hrozně lehonkej. Samozřejmě ve finále se bavíme o tom, že přední i zadní část je v černé barvě a je to naplněný našima funkčníma vložkama. Lze samozřejmě do toho dát třeba i nasvětlovací jednotku a podobně. Myslíme si, že tohle ocení hlavně
hlavně spícovteři, který prostě jako hrajou o nejmenší váhu a taky o to, aby to pěkně vypadalo, co si budeme povídat. Mnozí možná víte, že děláme i do HPAčka. Naše hlavní produkty jsou hadice různých barev a dílek, stejně tak jako regulátory. Tomu našemu říkáme Max Flow, protože má prostě maximální průtok pro vzduch. To znamená, on uživí i systémy, které jsou velmi náročné na dodávku dostatku vzduchu, jako je třeba Daytona, což jsou pneumatické systémy, které mají i reálný kopanec. Novinkou letošního roku bude tenhle zmenšený Max Flow, který disponuje pořád naprosto stejnýma parametrama, ale jak si můžete všimnout, bude zase ještě o něco menší. Tohle je první funkční prototyp, reálně ten regulátor vydáme až koncem roku. Další věc, co velmi brzo přijde na trh, je nový styl opletu, to znamená pevnější oplet na hadicích. Ty hadice jinak jsou stejný, to znamená pořád jsou to vysokoprutokové hadice. A ty oplety přijdou v nových krásných barvičkách. Nechcem zaspat domů a chcem podpořit i spícovtery. Všechno nebo ještě něco nebo co?